nenávidí ten tvůj hřích. Bůh ti říká, že jsi hříšný, že jsi zřešil, že jsi zřešila, a jsi daleko od Boží slávy, tak Bůh tady nenávidí ten tvůj hřích, a proto Ježíš Kristus umíral na kříži za tvůj hřích a za můj hřích. Umíral na kříži za hřích celého světa. Tak se mluvilo o Adamovi a o Evě, o tom, jak to začalo v ráji, že vzali z toho stromu poznání dobrého a zlého. A potom je Bůh musel vyhnat z té zahrady, museli vyhnat z toho ráje. A řekl jim, řekl Adamovi a Evě, prostě musíte odejít tady z toho ráje a budeš, řekl muži, že bude jíst, že bude v potu tváře jíst svůj chléb a že ženy budou v bolestech rodit. A od té doby prostě Adam a Eva měli potomky a od té doby se táhl hřích člověka. Od té doby tady byl hřích. A hřích tě odděluje od Boha. Hřích je tvoje svévole. Hřích je to, že si děláš, co chceš. Hřích je i jakákoliv myšlenka. A já ti říkám, že všichni zřešili a jsou daleko od Boží slávy. Já jsem taky zřešil. A ty jsi taky zřešil. Ale já jsem přijal Ježíše Krista do svého srdce. Ježíš Kristus mě zachránil. Ježíš Kristus je smyslem mého života. Ježíš Kristus je ten jediný, pro koho chci žít. A toužím, aby ty jsi taky poznal Ježíše Krista. A proto ti o něm musím tady kázat, aby si ho mohl poznat. Já toužím, aby se tě Ježíš Kristus dotkl. Aby se tě dotkl svojí Boží láskou. Aby tě obejmul svojí Boží láskou. Ježíš Kristus je jediná naděje pro tvůj život. Ježíš Kristus je jediná naděje pro můj život. Já nechci žít bez Ježíše. A já ti přeji, aby si poznal také Ježíše Krista. Protože on tě miluje. Tak jsem tady mluvil o tom ráji. O Adamovi a Evě. Že tam začal ten dědičný hřích. A ten hřích se potom táhl. Tady to si můžete přečíst v Biblii ve Starém zákoně. Bible má starý a nový zákon. A tady to, co jsem mluvil, je ve Starém zákoně od první knihy Mojžíšovi dále. Je to hlavně první knize Mojžíšovi. Jestli máte doma Biblii, otevřete si, přečtěte si. Tam se o tomhle tom píše. A ve Starém zákoně se píše o tom, že tady byl ten hřích a ten hřích lidé potřebovali to nějak smazat, ten hřích. A proto Bůh dal určité předpisy a byly určité zvířecí oběti, že lidé obětovali zvířata, aby nějak smili aspoň částečně ten jejich hřích. Ale to byla nedokonalá oběť. To je ve Starém zákoně. To byly nedokonalé zvířecí oběti. A Bůh proto vymyslel už plán, a Bůh řekl, že přijde na svět Ježíš Kristus. Že Ježíš Kristus se narodí ve chlévě, v chudých podmínkách, že se narodí z Marie Panny, že bude počat z Ducha Svatého. Potom prostě Ježíš přišel k Josefovi a řekl mu, tvá žena počne a porodí syna a dáš mu jméno Ježíš. Čili oni spolu nežili sexuálně v té době, předtím, než se Ježíš narodil, a Ježíš byl počat z Ducha Svatého. Narodil se z Marie Panny. A takže tady tohleto, starý zákon mluví o tom, Bůh mluví o tom, že pošle Ježíše Krista jako dokonalou oběť. Protože za ten tvůj hřích musí být dána nějaká oběť. Ten tvůj hřích musí být smazán. A Ježíš Kristus smazal ten tvůj hřích svojí krví na kříži. Jeho krev tekla na kříži za tvůj hřích a za můj hřích. Za hřích celého světa. Tekla krev Ježíše Krista na kříži. Takže to se stalo v tom novém zákoně. A starý zákon o tom mluví. Starý zákon je proroctvím o tom, že přijde Ježíš Kristus. To bylo už v tom novém zákoně. Takže v novém zákoně už Ježíš Kristus přišel. Ortodoxní židé uznávají jenom starý zákon.
Oni ještě si myslí, že přijde Ježíš Kristus. Oni ho pořád ještě čekají, ten jeho první příchod. Ale my jako křesťané, kteří věříme v Ježíše Krista, tak my už čekáme druhý příchod Ježíše Krista. Takže, ale pak jsou i Židé, kteří už uvěřili v Ježíše Krista, těm se říká mesiánští Židé. Ti uvěřili v Ježíše Krista. Tedy v Novém zákoně Ježíš Kristus už byl obětován za tvůj hřích a za můj hřích. On se nejdřív narodil z Marie Panny, pak tady chodil, byl syn tesaře Josefa, 30 let tady chodil po této zemi a celkem o něm není nic moc psáno, jenom že prostě byl syn tesaře, ale potom tady měl 3 roky intenzivní služby. Potom od 30 let do 33 let chodil po této zemi a uzdravoval nemocné, vzkřísil mrtvé, kázal evangelium Božího království, kázal o Boží lásce, uzdravoval nemocné, malomocné, vzkřísil mrtvé. Tehdy byla nemoc malomocenství. V dnešní době to můžeme přirovnat, že malomocenství rovná se koronavirus. A Ježíš uzdravoval i ty malomocné. On uzdravil i 10 malomocných. Ale jen jeden mu přišel poděkovat, těch 9 mu nepřišlo poděkovat. Ježíš Kristus tam uzdravil 10 malomocných. A Ježíš Kristus prostě uzdravil, všechny uzdravoval. Z tělesných nemocí, ze všech možných nemocí je uzdravoval. Přišla za ním žena, která měla prostě krvácení spousty roku. A ta přišla za Ježíšem a dotkla se jeho šatu. A Ježíš poznal, že z toho jeho šatu vyšla síla. A řekl, kdo se mě to dotkl. A oni mu řekli, kolem tebe je zástup lidí, tak jak můžeš vědět, že se tě někdo dotkl. Ale Ježíš to prostě věděl, protože on byl Bůh a on byl zároveň člověk. On nebyl jenom člověk a on byl zároveň Bůh, ale on byl taky člověk, čili on cítil všechno, co cítíme my. On cítil všechny bolesti, které cítíme my, všechny nemoci on na sebe vzal. Haleluja. Haleluja. Takže já za to jsem vděčný Ježíši, že on tady chodil v lidském těle po této zemi a on byl zároveň Bůh. Jak jsem říkal, uzdravoval nemocné, vzkřísil mrtvé a potom po 3 letech byl ukřižován. Byl ukřižován na kříži, tam protékala jeho krev, aby mohly být smyty tvoje hříchy a tam bylo probodeno jeho tělo a tam na kříži nesl hřích celého světa. Podívejte se na film Umučení Krista, tam hraje Mel Gibson. On nesmírně fyzicky trpěl, byl bičován a potom i na tom kříži nesmírně fyzicky trpěl. Ale kromě toho trpěl i duchovně, protože nesl hřích celého světa. Nesl tvůj hřích na svém těle a můj hřích. Hřích celého světa. A nejvíc trpěl tím, že potom ho opustil i taky Bůh jeho otec. I Bůh jeho otec ho potom opustil. A Ježíš zvolal na kříži, Bože můj, proč jsi mě opustil? Eli, Eli, lema sabachthani. Bože můj, proč jsi mě opustil? Takže tam ho opustil Bůh jeho otec. A takže tam nesmírně trpěl, byl opuštěný Bohem svým otcem. A potom zemřel. Potom byl v hrobě. Potom třetího dne vstal z mrtvých. Třetího dne potom vstal z mrtvých a Ježíš Kristus žije. On vstal z mrtvých, on se ukázal svým učeníkům a potom tady byl ještě několik dní s těmi svými učeníky a potom odešel do nebe a řekl těm svým učeníkům, jděte do celého světa a kažte evangelium a získávejte mi učeníky a křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého.
A proto my tady stojíme na tomto místě a proto kážeme evangelium o Ježíši Kristu. Protože Ježíš nám to dal za úkol. Můžete si o nás myslet, že jsme fanatici, ale my jsme svým způsobem blázni pro Ježíše Krista. A přejeme vám, abyste poznali Ježíše, abyste poznali Boží lásku. Takže Ježíš Kristus odešel do nebe a tohle to řekl. Jděte do celého světa a každé evangelium a získávejte mi učedníky a křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A také to, co jsem říkal, že tady dělal Ježíš na této zemi, že on uzdravoval nemocné, čistil mrtvé, tak on nám dal taky tuhle tu autoritu. Nám jako učedníkům Ježíše Krista řekl to stejné. A my tady chodíme po Brně a modlíme se za lidi, za jejich uzdravení a říkáme evangelium o Boží lásce a toužíme, aby se stali taky učedníci Ježíše Krista. Proto tady stojíme na tomto místě. A tak vám chci opravdu říct, že Bůh vás miluje, že Ježíš Kristus vás miluje. Chci vám říct, že mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Ježíši Kristu. Mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Ježíši Kristu. Mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Ježíši Kristu. Takže tady se mluví o smrti v pekle v ohnivém jezeře. Protože člověk je duch, duše a tělo. A duch člověka po smrti na této zemi odchází buď to do ohnivého jezera, kde je věčné utrpení, anebo jde k Bohu do nebe. To říká tento verš z Bible, že mzdou hříchu je smrt, to znamená věčná smrt, pekle v ohnivém jezeře, ale darem Boží milosti je život věčný v Ježíši Kristu. A je to úplně jednoduché. Řekněte jenom Ježíši, odpustí můj hřích a vstup do mého srdce a změní můj život. Ježíši, odpustí mi můj hřích a vstup do mého srdce a změní můj život. Můžete za náma přijít, budeme vám rádi žehnat, budeme se za vás modlit i za uzdravení nějakých vašich fyzických nemocí, pokud máte bolesti zad nebo kolenou nebo cokoliv a budeme vám rádi žehnat a modlit se za vás. Takže ať je zvuk Ježíši, řekni, Ježíši, odpusti mi můj hřích a vstup do mého srdce a změň můj život. Já tě zvu do mého života. Zavolejte na Ježíše. To můžete kdykoliv a kdekoliv. Takže já vás zvu k Ježíši. Přijděte k němu. Protože spasení, záchrana pro věčný život je zadarmo. Ježíše to stálo všechno. Ježíše to stálo jeho život na kříži. Že umíral na kříži za tvůj hřích a za můj hřích. Jeho to stálo všechno. Ale pro tebe je to zadarmo, nemusíš za to nic platit. Jenom se pokořit před Bohem a jenom říct, Ježíši, odpust mi můj hřích a vstup do mého srdce a změň můj život. Takže můžete za náma přijít. Tak já vám žehnám a prosím vás na místě Kristově, dejte se smířit s Bohem. Amen.